Kardo, blahopřeji k vítězství, poměrně jednoznačnému proti prvnímu týmu tabulky. Jak si ten zápas viděl celkově? No, na to, že nás výborně podržel Ondra dneska večer, tak si myslím, že jsme odehráli perfektní 60 minut. Viděl bych to jako typický play-off hokej. Typický první kolo play-off. Na to jsem se chtěl zeptat, ty jsi malinko nešetřil kritikou v posledních zápasech, že s tímhle s tím hokejem, který hrajete, se v play-off nemáte šanci prosadit, takže dneska to byl ten hokej, tak jak bys si to představoval? Tak já nevím, tak dneska se to ukázalo, že jo, já jsem něco řekl, ví se, že co mám na mysli, tak to řeknu, a dneska se potvrdilo, že jestli nezměníme hokej, styl hokej, tak to nebude fungovat, a změnili jsme a hned to šlo, takže dneska vytržený zápas, po celých 60 minut důležitá výhra. Vy jste přečkali úvodní nápor Liberce, dali jste první gól, potom přišla vyrovnávací branka pouhých 7 sekund před koncem první třetiny. Co jste si řekli po tom vyrovnání v kabině? No, tak tam byla motivačka, tam jsme se snažili pozbuzovat a zvednout hlavu a odmakat ten zápas. Myslím si, že se to povedlo. To byl zápas, dá se říct, se vším všudy, nechyběly ani pořádné emoce. Byly tam některé souboje, možná Liberec v některých okamžicích. Myslíš si, že třeba nezvládl tu situaci, že není zvyklý takhle prohrávat? No ne, tak oni to zkusili, že jo. Oni věděli, že jsou 3 góly dole a zkusili něco udělat. Já jsem rád, že jsme to ustáli, byly tam nějaký šarvátky, nějaký bitky a že jsme ten zápas dotáhli do vítězního konce. Čeká vás v neděli Sparta, budete hrát v retrodrezech, bude to hodně vzpomínkové utkání. To vítězství proti Liberci je asi také hodně důležité z tohoto pohledu, že přijede silná Sparta. A teďka bude hlavně důležitý navázat na ten výkon, který jsme převedli dneska. To je jednoduchý. Zopakuje se to, budete spokojený. Musíme makat, je to střídání o střídání, nechat tam všechno a když to budeme plnit, tak samozřejmě to půjde. Díky moc. Já děkuju.